Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete stříhat videa na mobilu. Nejprve si otevřeme obchod Play a najdeme si tam tuto aplikaci. Stáhneme si a otevřeme si. Výhoda této aplikace je taková, že je zcela zdarma, nabízí jednoduché rozdraní pro stříhání a také, když vyrendujete video, tak tam nemáte žádný vodoznak. Takže když se nám otevře aplikace, tak tady dáme nejprve nový projekt, otevře se nám tady galerie a tady stačí takto označit videa, se kterými budeme chtít pracovat. Samozřejmě Můžete také využít fotky, dáme přidat a následně se nám tady importují. Nejprve si ukážeme, jak můžeme nějakou část videa vystřihnout. Klikneme tedy takto na video, pomocí takto časové osy si najdeme část, kterou budeme chtít vystřihnout a dáme rozdělit. Trochu to posuneme, dáme rozdělit, poté klikneme na tuto část a dáme odstranit. Takto vystřihneme konkrétní část videa. Pokud budete chtít přidat do videa hudbu, tak stačí, když tady dáte zvuk, dáte tady zvuky, máme tady dostupnou nějakou hudbu, která je tady od této aplikace. Nicméně, můžete si samozřejmě využít i vlastní hudbu. Stačí, když dáte tuto složku, dáte tady ze zařízení a tady si najdete vlastní hudbu, kterou jste si stáhli do mobilu. Ale můžete využít i tu, která je zde. Stačí, když si tady nějakou otevřete, kliknete na ikonu stažení a po stažení dáme plus a přidá se nám to takto do videa. Samozřejmě můžeme to zase takto uříznout a klikneme na hlasitost, tak tady si to můžeme buď zesílit nebo slumit. A další věc, kterou tady můžeme přidávat, jsou texty. Takže dáme tady text, dáme přidaté. text Níže si můžeme zvolit font, který využijeme a můžeme si to také i zvětšit. Máme tady styl, takže můžeme si změnit barvu. Máme tady i nějaké efekty, takže také můžete nějaké zvolit. Máme tady i animace, klikneme na fiveku a přidá se nám tady text. Takže takto podobně si můžete přidávat i další texty do videa. Pokud budete chtít nějaké video zrychlit, tak stačí, když si tady označíte konkrétní video a dáte tady rychlost. Tady si můžeme buď vybrat mezi křivkou a normální, dáme normální a tady si můžeme třeba vybrat, že to zrychlí na hodnotu 5. Nicméně, když půjdete doleva, tak také si můžete video zpomalit. Dáme tedy 5 a spustíme si to a můžeme vidět, že se to video zrychlí. Pokud byste měli nějaké video moc tmavé, tak také pomocí jasu si to můžete upravit. Takže dáme tady upravit, vybereme tady jas a můžeme si tady zmenšit nebo zvětšit barvy. Což pokud máte nějaké tmavé video, tak vám to hodně pomůže. Máte tady i expozici, takže také můžete to vyzkoušet. To jsme si tady ukázali nějaké základní funkce. Nastavíme si tady ještě kvalitu videa, takže tady vpravo nahoře klikneme na tuto šipku a tady máme rozlišení, takže dáme si tady Full HD. Dále tady máme datový tok, ten můžeme dát také na vysoký, nicméně klidně to můžete nechat na doporučené verzi. A máme tady také snímková frekvence, to znamená FPS. Pokud byste chtěli lepší plynulost, tak určitě dejte 60 FPS. Poté bude zapotřebí ještě video vyrendrovat, takže klikneme tady na tuto ikonu a bude nám probíhat export videa. Počkáme tedy, než se nám to vyexportuje. Když se nám toto video vyexportuje, tak bude bez vodoznaku a můžeme ho naleznout také Galerii, kde bude takto ve videích. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychle tutoriály, tak určitě bude rád, když tak učíte. Mějte se a naschledanou.